Dobrý den, milí přátelé, dnes se s vámi chci podělit o mimořádné ocenění pro ekonomické stavby. Díky vám, našim klientům, ekonomické stavby získaly po čtvrté v řadě ocenění Superbrands. 14. září 2023 jsme přebrali společně s dalšími 45 společnostmi z celé České republiky ocenění pečeť Superbrands. Ocenění Superbrands je mezinárodní soutěž probíhá v 90 zemích na pěti kontinentech a pečeť Superbrand se uděluje značkám, které jsou mimořádné ve svém oboru. Značkám, které přinášejí zvláštní užitek svým klientům. To ocenění je unikátní v tom, že není možné se do ocenění Superbrands přihlásit. Jsou z tisíce značek vybírány Nejlepší značky v oboru a následně odborná porota vybírá 45 značek pro daný rok, které vynikají a které přináší svým zákazníkům mimořádný užitek. Mám radost, že se s vámi můžu podělit o toto skvělé ocenění. Věřím, že ocenění Superbrands i nadále budeme získávat a věřím, že pořád pro vás budeme stavět skvělé domy a budeme přinášet výbornou službu.